Krásný den, milí přátelé. Dneska si popovídáme o tom, jak podpořit efektivně spalování tuku. Neboli, když chceme hubnout, tak zdravě na té tukové tkání. Mám tady pro vás připravený velice zajímavý tip, chcete-li fígl, jak vlastně to podpořit. Takže než ho prozradím, tak je dobré si říci několik benefitů, jaké to má právě dopady na tělo. V prvé řadě zdravotní. Podporujete tímto fíglíkem peristaltiku. Tím jsem hodně už teďka lidem napověděl, o co se jedná, neboli peristaltiku střev. To znamená, že pokud se zajímáte o zdraví, vitalitu, tak je potřeba podporovat takzvaný enterální mozek. Už jsme se o tomto tématu několikrát bavili ve videích, takže to je jedna věc. Další věc, někoho zajímá růst svalů, protože ví, že čím více svalů má, tím se jim zvyšuje takzvaný bazální metabolismus a tím vlastně se zvyšuje potřeba vašeho těla získat energetického výdaje. A to je potřeba. Další věc, někdo slyšel o vlastně lidském růstovém hormonu a testosteronu, jak je to obrovsky důležité, jak pro lidské zdraví, tak samozřejmě i z hlediska spalování tuku. Další, mnoho žen i mužů se dneska zajímají o vitalitu, i o imunitní systém, i o zdraví kůže. A všechno tohleto má ty vlastně pozitivní dopady i na tyto stránky. Takže já si myslím, že to prozradím, že těch dalších věcí by bylo mnoho, ale jedná se o dřepy. Já nejsem trenér, ale říkal jsem teďka věci z hlediska té biochemie, co to dělá z hlediska výživy. Ale dřepy jako takové jsou úžasné. Samozřejmě klidně začínajte s vlastní vahou a já svým klientkám doporučuji nejlépe ráno nalačno, samozřejmě ještě další parametry k tomu je potřeba doplnit, ale ráno nalačno dělat dřepy, to je úžasná věc. Klidně začínáme i na polodřepech, několika sériích a pokud si ten člověk najde trenéra, naučí se při několika schůzkách, jak se ty dřepy mají dělat, aby to bylo zdravotně, tak potom jsem zjistil jednu zajímavou věc. Klientky po 3 týdnech mi říkají, že na to mají závislost. Protože jak jsme se bavili o tom enterálním mozku, tak ty dřepy, co vlastně takto správně děláte, mají takový dopad i na ten mozek v naší hlavě, že máte potom stále touhu cvičit a cvičit tyto cviky. A samozřejmě pokud už vlastně třeba 3 týdny máte každý den, dejme tomu 15 minut ráno, tak mám skvělé výsledky u klientek, které se vlastně tímto zabývají. Tak ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska vám ukážu tady na Andrejce, jak se dělá správně dřep. A ukážu vám i nějaký ty časté chyby, které se dopouští mnoho lidí, kteří se rozhodnou vlastně cvičit dřepy. Oni ty dřepy se zdají být jednoduchý, ale zase tak úplně jednoduchý nejsou. Takže, co vás bude určitě zajímat? Bude vás zajímat, jak byste měli stát. Takže stoupnete si rovně, a pokud to sledují ženy, dívky, holky, tak chcete zabírat třeba při těch dřepách víc hýždžový svaly, tak si uděláte sumodřep a vytočíte špičky ven. Už tím vlastně víc zapojíte hýždě. Takže špičky ven, trošku širší, ještě můžeš dát ty nohy od sebe, přesně tak. A ruce si dáš takto, kdybyste chtěli s nějakou závažím, tak samozřejmě si dáte závaží, můžete si vzít třeba 2 petky do rukou a už s těma 2 litrovýma petkama máte nějaký závaží, aby ten dřep byl, řekněme, efektivnější, o něco tvrdší. Ale nemusíte, můžete začít z začátku s vlastní váhou. Teďka zkusí do toho dřepu. Tak, budeme si hlídat, aby koleno nešlo přes špičky, aby záda byly rovně a hlava byla s prodloužením páteře, takže nekoukat se nějak takhle dopředu ani do zádu, prostě mít hlavu srovnanou s páteří. Jak hluboko? Hluboko půjdete tak, aby se vám neodlepovaly vlastně paty. Jakmile se vám začnou odlepovat paty, tak je to známka toho, že nejspíš lejtkovej sval budete mít zkrácený, takže budete ho víc protahovat. A tady je to všechno v pořádku, tady se nám neodlepují, pojď nahoru. A pojď zkus dřepovat normálně. Přesně tak. Hlídáš si koleno, aby ti nešlo přes tu špičku. Cítíš, jak zabírá zadeček? Tak, výdech, nádech, když jdete dolů, tak se vždycky nadechnete, když jdete nahoru, vydechujete. Výdechem jde síla, je to naprosto jednoduchý. A tak to vypadá kvalitně provedený správně dřep. Ze začátku se vám to může zdát těžký, složitý, můžete použít nějakou balanční pomůcku, jako je třeba gumový míč, můžete ho dát za sebe, opřít se o stěnu a vlastně si vyrovnávat ty záda, protože spoustu lidí bude mít vlastně problémy se takhle
rovně zvednout a budou se spíš zvedat tady z těch přimovačů páteře a z té bederní páteře a tím budete vlastně zbytečně přetěžovat, nebudete posilovat nohy, ale vlastně přetěžovat záda. Takže rovně záda nahoru, jde sem. Takže ahoj, jsem tady já s Andrejkou. Ahoj. A teď vám ukážeme, jak se dělá správný dřep a jakých se vlastně můžete dopouštět chyb, tak abyste se prostě vyvarovali. Takže, Andrejko, když budeš chtít víc posilovat hýžďový svaly, tak si uděláš jaký postoj? Širší postoj. Širší. Vytočíš špičky ven. Přesně tak. Takhle krásně vypadá vlastně provedení hlubokýho dřepu, jak tady Martin teďka vysvětloval, tady chodí pořád dokola. Jo, v pohodě. No. Tak je to ono, Martine? Nic neřeknu. Tak jo.